Čau lidi, dneska jsem si nachystal zase 35 songů a uvidíme, kolik bude dobrých, kolik bude špatných. A objednal jsem si nový koření, včera jsem si ho objednával a ku podivu už dneska mi ho poslali, takže snad zítra by mohl dorazit nový koření a možná budu točit nový unboxing. Jako těším se vždycky na každý svůj balíček a každý zboží, co si prostě objednám. Možná bude brzo unboxing, uvidíme, jestli to stihnu. A pak mám taky další dny noční, tak uvidíme. Lidi, tohle je dneska první písnička a je fakt dobrá, jdeme to zkusit. Fakt dobrý song. Nightwish mají fakt hodně dobré songy. Ty vole, já jsem myslel, že konec. To je fakt dobrý, to bylo dobrý. Esko,
85%. To byl dobrý song. 50. pozice. To je dobrý.